Hi everyone, I'm Teresa the teacher. Vítejte u videa Slovesa z didaktických testů. Doporučuji poslouchat, opakovat a zapisovat si slovíčka, která neznáte. Accept, accept, přijmout. Accuse někoho of něčeho. Accuse somebody of something. Obvinit koho z čeho. Add, add, přidat. Advise, advise, radit. Afford, afford, mít na něco peníze. Agree with, souhlasit s. Allow, allow, dovolit. Appear, appear, objevit se. Approve, approve. Pokud pak je předložka, tak je to of, approve of, schválit. Argue with, hádat se s. Arrange, arrange, zařídit, naplánovat. Arrest, arrest, zatknout. U dalšího slovesa jsou dvě výslovnosti. Britové na jihu Británie říkají ask. A Američani a Britové na severu Británie říkají ask. Ask about, nebo ask about, zeptat se na. Ask for, nebo ask for, požádat o. Attack, attack, zaútočit na. Pak už není předložka, tam rovnou předmět. Attend, attend. Pak už taky není předložka. Docházet na, být přítomen. Avoid, avoid, vyhnout se. Be able to, být schopný. Používá se to místo can někdy. Be allowed to, mít dovoleno. To se taky používá místo can nebo may. Be called, nazývat se. Be situated, to samé jako be located, nacházet se. Borrow, borrow, půjčit si. Call, call, zavolat. Can, umět, moci. Často ve větě je to jenom třeba I can swim, can. Takže se nejeste, když to málo slyšíte v poslechu. Carry out, provést, vykonat. Celebrate, celebrate, oslavovat. Charge, charge, nebo charge, charge, účtovat si. Cheat, cheat, podvádět. Climb, climb, to by se neříká. Lézt, vylézt. Complain, complain, stěžovat si. Consist of, skládat se z. Continue, continue, nebo keep, nebo go on, je pokračovat. Decide, decide, rozhodnout se. Demand, demand, nebo demand, demand, depend on, a demand za vyžadovat, depend on, záviset na. Destroy, destroy, zničit. Disagree with, nesouhlasit. Disappear, disappear, zmizet. Disappoint, disappoint, zklamat. Discover, discover, objevit. Don't have to, pokud je tam osoba prvního jednotného čísla, he, she nebo it jako podnět, třetí osoba jednotného čísla, tak to má tvar doesn't have to, ne don't. Takže doesn't have to, don't have to, nemuset. To samé znamená taky needn't. Encourage, encourage, povzbuzovat. Escape,
Escape, utéct. Expect, očekávat. Pokud někdo něco didn't expect, tak ten člověk pak byl surprised nebo shocked. Fail, neuspět. Follow, následovat. Find out, zjistit. Get mad at, naštvat se na. Grow, růst. Guess, hádat. Happen, stát se. Have to, muset, stejné jako must. Hesitate, váhat. Hurry, nebo hurry up, pospíšit si. Improve, zlepšit. Increase, zvýšit, růst. Influence, ovlivnit. Insist on, trvat na. Invent, vynalézt. Join, přidat se, spojit. Lend, půjčit někomu. Když já to někomu lend, tak ten člověk si to ode mě borrow. Když já si to od někoho borrow, tak ten člověk mě to lend. OK? Lend a borrow jsou stejná akce, podle toho, z čího pohledu to je, nebo kterým směrem si to bereme, jakože to jde. Borrow půjčit si, lend půjčit někomu. Let někoho, sloveso bez ničeho, nechat koho udělat co. Třeba let me explain, nechte mě vám to vysvětlit. Teď několik sloves s look. Look after, starat se o. Look at, dívat se na. Look for, hledat. Look forward to, těšit se na. Tři v jednom. Look forward to, dohromady těšit se na. Make někoho, sloveso bez ničeho, donutit, přimět někoho udělat co. Třeba make somebody cry, rozbrečet někoho. Make somebody laugh, rozesmát někoho. Make my students study, donutit moje žáky se učit. Manage, zvládnout, vést, organizovat. Mention, zmínit. Miss, to má několik hodně jiných významů. Miss může být chybět, třeba my wallet is missing. Moje peněženka je pryč. Nestihnout, we missed the bus, ujel nám autobus, nestihli jsme autobus, anebo postrádat, jako I miss you, chybíš mi, jako stýská se mi po tobě. Must, muset. Mustn't, nesmět. Needn't, taky se říká don't have to, nemuset. Notice, všimnout si, notice. Offer, nebo offer, nabídnout. Order, objednat si. O, dlužit. Own, je to samé jako have, vlastnit, mít. Permit, dovolit. Persuade, přesvědčit. Pick up, vyzvednout. Promise, slíbit. Protect, chránit. Provide, poskytnout. Punish, potrestat. Push, tlačit, posunout. Reach, dosáhnout. Receive, to samé jako get, dostat. Realize, uvědomit si. Recognize, poznat. Recommend, doporučit. Refuse, odmítnout. Regret, litovat čeho. Pak už není žádná
předložka, rely on, spolehnout se na, remember, pamatovat si, rent, pronajmout, repair, opravit, respond, odpovědět, retire, jít do důchodu, return, vrátit se, nebo taky vrátit něco někam, rise, stoupat nebo zvýšit se, save, může to být zachránit třeba o člověku, o zvířeti, o věci, může to být uložit jako o datech na počítači, může to být šetřit jako save money, šetřit peníze, seem, zdát se, vypadat, he seems nice, vypadá, že je fajn, share, sdílet, show, ukázat, spend, utratit, myšleno peníze, succeed, mít úspěch, suggest, navrhnout, support, podporovat, survive, přežít, take care of, starat se o, take part in, zúčastnit se koho čeho, take place, nebo taky be held, je konat se, turn off, nebo taky switch off, je vypnout, turn on, nebo switch on, je zapnout. Use, je používat. Used to a pak infinitive, znamená bejvávalo. Znamená to vždycky, že dřív to tak bývalo, teď to tak už není. Pokud je to zápor, didn't, used to, tak to znamená, že dřív to tak nebývalo, ale teď už to tak je. Příklad, I used to have long hair, mýval jsem dlouhé vlasy. To znamená, teď ale mám už krátké. Visit, navštívit. Wait, případně wait for, čekat na. Pokud vám video přišlo užitečné, lajkujte, komentujte, doporučujte, odebírejte. Hodně štěstí k maturitě. Thank you very much and see you next time.